Je zde další part, chce se mi nějak spát. Dojdu k dalšímu shockpointu a vítejte u dalšího enklavu a dejte si... Hlavně si dejte prcka. Zdravím, tady Davča, vítám vás u nového dílu ze hry Enclave z Light kampaně. Minule jsme skončili u boss fightu s lávovým tentonomem, nevím jak to nazvat. A v dnešním dílu se vrhneme na nějaký Ark Amar, tam vidíte nějakou loď, tak uvidíme co to bude. Nebudu to nějak prodlužovat, jdeme se na to rovnou vrhnout. Hunter jsem teda nikdy neměl, druida taky ne. Huffling, engineer. Já beru Knighta, to je klasika už od začátku. Máme dva prcky, tady nemusíme nic brát, tady Draven crossbow, ne, normální. Máme dost ještě na light armor, ten se radši vezmu, armor se hodí přece jenom. Uvidíme jak to dneska půjde. Tak, máme tady loading. Uvidíme jak to dneska půjde. Jinak teda v minulém videu jsem teda chvilku nevěděl, jak toho bose porazit, abych pravdu řekl, ale nějak jsem to zjistil. A teď jsem si uvědomil, že jsem si zapomněl vzít vledomý meč, tak pokud bych umřel, jak to tak když tak vezmem, tak. Enter game. No mě nezajímají tady ty věci, pojdem, jdeš se mnou nebo? Aha, musím jít tudy. Kamarád. Krišna. Nerozumím ty tvojí skřetině. Takže ho musím nějak dostat pryč. Co ty? Nic, ok. Protože budeme muset... Ok, takže já radši vylezem. Mrkneme celou loď. Nikdy nevíte, co tady může být. Kam chci kormidlovat? Neřvi. Neřvi, já tě zachráním. Pak se tam kouknu dolů, do přístavu. Tak, tady máš. Můžem použít kanóny? Bych tady ten barák rozbombardoval. Dobrý den. Tady někdo? Penízky. Penízky. No vem ty penízky. Měla řekni, jak chcou dostat. A tady, dobrý. Jo, tady je jenom balkon, takže musíme jít nahoru. Hele, prcek. Tak, jdeme dál nahoru. Tady někdo, dobrý den. Hello. Je zde někdo? Jsem se lekl. Normálně, teď jsem tady škubnul myší. Pojď, tak dostal si. Hajzle. Dej se radši vůbecka. Tak. Tady asi nic nebude, jdem víc nahoru.
A jsem možná zachyboval. Co je vystup? Tak co ti je? Tak. Heníšky. Tak, půjdem sem nahoru. Vypadá to nějaký maják, bych pravdu řekl, ale... Tady jsou... No, tady jsou fenísky. Ano, fenísky. Tak, spadnem dolů. No, spíš se skočíme, abych teda pravdu řekl, tak... Tady teda už nic není, tady jsme brali ty penízky. Tak, jdeme dál. Kouknem tam dolů do přístavu. A, tak tady teda nic není. Jsem myslel, že tady něco bude. Tak. Jo, tady někdo je, nazdár. Já tě teď budu ostřelovat, jo? Já s tebou nechci bojovat. To je ten silný hajzl, tady je to. A tak, tak si dostal po držce, čau čau s bohem. Tohle byla hodně slabot. Tohle teda byla velká slabota. Kdo pak to střelil? Já mu dám taky jednu po držce. O, tak. Prcek fenížský. Tak. Jsem střelil já, nebo? No, co to bylo? Byla velká slabota. A jdem dál, no. Jsme na nějakém teda molu. Už chápu, proč je Ark Amar. Tak, dostal si. Co to je nahoře? Jo, to jsou fenízky. No pojď nahoru. Tam jsou ty fenízky, ty si musíš vzít, pojď. Pojď nahoru. Penízky určitě chceš. Vyšplahy nahoru. Ty svině. Chci penízky. Au. Tak nic, tak jsem slyšel, že jdeme bojovat. Dej si, tak dej si frcka, jdem bojovat. Ups. Tak první fail ve videu. Restart. Já jsem si zapomněl zase ten meč, no. A v rým, no, já jdu rovnou bojovat, mě to nezajímá. Ne, nebo... Nebudu tam poslouchat. Vím, co mi chceš říct, hoď mě to nezajímá. Tak. Tady už teda víme, co očekávat, takže se na to tady rychle vrhnu. Otevři, tady jsou penízky. Tak. Tady nahoru. Tak, tady máme prcka, tak. Šplaháme nahoru. Tady vlastně nějaký ten jeden, ne, svině. Dej se radši frcka. Ne,
Nečekal jsem takový tuhej boj. Tak. Nazdar s bohem, nezajímáš mě, jdeme dál. Už víme, co tady, o co jí očekávat, takže... A zase mi tady prostě... Tak, hop. Tady jsou penízky, nahoře jsou penízky, pak půjdeme dál. Mým cílem je zase splnit pro dnešek dva levely. Vidíme, jak se to povede. Hold, ho, já jsem vůl, jsem si ubrat, tak dej si farcka, no. Tak stává se. I v těch lepších časech. No, tady vlastně nás čeká ten velký hajzl. Tak, zahnali jsme ho až k nám na loď, ale udolali jsme ho. Tak. To jste teda byl hodně lehkej cíl. Tam jsou penízky. No, vem ty penízky, no jo. Jak jsem teďka dostal nahoru, takhle, dobrý. Jsou dole furt ty dva, nebo šli? Ne, už šli za mnou. Tak, nadar. Ten tady mám frcka, tak. Tady vlastně na mě vyskočí ještě jeden. Tak, nazdar s bohem. Tentokrát jsi byl až tady, jo? To je celkem překvapivý. Uf. To bylo těsný, ale udolali jsme. No jsou penízky, ale jak se k ním dostat? Víc co mě napadá jít tudy, ale... Když se postaráme tam o ty. Moje snajpící skilly nejsou moc nejlepší, ale... Když je potřeba... Ten nahoře mě hlavně sejmu. Ty hajzle. Ale bylo po něm. Tak tenhle je hodně zákerný. Tam ještě. Tak jo, dámy a pánové, vrháme se zpátky. Po menší chybce, že nám spadla hra. S tím, že jsme si teda udělali jsme si menší změnu. A to je ta, že máme tentokrát Frost Sword. Takže máme Frost Sword místo normálního meče a nemáme vlastně tím pádem armor, ale to by nemuselo být až tak hrozný. Ty krásu, za 180, dobře no, tak ten dostává pěkný šupky. Dobrý den. Fenížky. Tady jsou ty fenížky a jdeme nahoru.
Tak ty jsi dostal jedničku. No. To je meč smrti, bych pravdu řekl. No tak ty jsi dostal taky pěkně na prdel. Čí kráso. Tak aspoň teda tím pádem bude cíl dneska dohrát tady ten level, když mi to teda už dneska spadlo. Aspoň ten jeden level dojet, ať z toho něco máme a necháme si třeba něco na příště. Ej, ty podrazáku. No vylez tam. No tak. Tady si vem penízky. No, seš taky vůl. Ale neubral jsi se až tak moc, já si dám radši frcka, nikdy nevíš. Otevřím, jdem dál. Nejdřív ostřelíme kuší toho ajzla a pak, když na tohle bych šel asi spíš kuší. Když můžem zkusit jít. Tak ten dostal jedničku tady odsud. Ten taky dostal jedničku, jak vidím. Ty jsi taky dostal jedničku, hop hop. Hrdská, to máme. A ty penížky. Sakra. A dostal si, podrž se. Krása, dej si frtka. Tak budeme hrát takové CS-ko, jo, tady. No tak. Celkem pokrok, dostali jsme se teda aspoň už dál. Hele, frcek. Jen se před... No běž si frprcka. Co ty nechci frcka, nebo co? Tak. Co je tady? Protože tady jinak nic. Jenom tady byl ten skřet, tak. Takže musíme jít tudy. Nějaký pepenízky tam ne. Pojď dolů. Ale no, ale šupujt. Proč se šupujt tak? Ty krása, dej si frcka. Dej si radši ještě jednou, tady to nevědím, nadějně. Ale máme aspoň šupujt, ale frcek tady vlastně. Takže vlastně o to... toho jednoho vlastně nepřijdem, nice. Já si zalezu si nejdřív tady. Penízky. Tady je zamčeno. Tak jdem dolů. No
Pojďte. Tak dostali se podržce v oba dva, jak vidím. Nějaký ty penízky. Ty kráso. Tak to si jde v hrdska rychle. Ty kráso, tohle bylo těsně. Ale dali jsme ho. Uf, máme hodně málo. Uf, ty kráso, to jsme zvládli s Hasen tak tak, prostě to byl nějaký obří hajzl. Ale už jsme teda bez prcku, ale to je hodně, zároveň to je hodně špatný, ale zároveň se to dá furt ještě nějak vyřešit. Prcek, ty kráso, naše záchrana. Dej si frcka, tak. Dej si frcka. Co to je? Au. Teď na něco umírám. Ještě, že vám máme shook point. A jsme teda bez prcku, což je ještě horší. Počkej, oni tam jsou zpátky, ne? Tam ty dva. Nebo? No pojď. Au. Ty kráso. Tak na to. Ty bláho. Vypadá to, že na dnešním dílu zvládnem pouze jeden level, jako, jinak to nevidím. Nebo jenom tohohle. Tady máš hajzle. Nebudeš mě otravovat. Je tam nebo ne? Tady něco. Tak, tady máš. Penízky. Vylez pro ty penízky. Šak, chceš mi penízky, ale frcek. Frcek. Vylez nahoru. Umíš vylez, nebo ne? Hej. Ta postava je snad retardovaná. Ona tam... No,
Ty změnil názor. Proč to nechce vyskočit? Aha, facka už máš. To jsem chtěl. Počkej, něco dole ne. Tak, tady v co jsme přišli, jdeme svém. Tak, to bylo lehký. No spíš to bylo rychlý. Tak tahle svině, ne? Fenízký. Co jsem teď udělal chybně? Neříkej, že mi dala jedničku. Neříkej mi, že prostě mi dala prostě fakt jako seriózně jedničku. Tak dám si jednoho. Tak kde to je teďka ta jedničková svině? Ten nízký fot, což už jsme vzali, ne? Jo. Teďka musíme tady dát tam dolů pomalu. Tam je. Co je? To byly jaký penízky, nebo? Mám jít na tu loď, nebo? Ne. S lodí to nebude mít nic společného. Mám se kouknout radši dál, tady po tom molu. A tady jsou penízky. Ty jo, ale jinak... Jinak už tady nic není. Nechceš mi říct, že cílem bylo získat ten drahokam. Protože pokud jo, tak... Můžu mít ještě na další level. To bylo celkem jako lehký. A nevím, kde jsou všechny penízky, no. Moc všechny penízky nezískáme. Mají taky. Koukám, se tam něco není, ale tam nic není. Tady už taky nic není. Tady jsme byli. V tomhle bara. Tady jsou penízky. Tady jsou penízky. To tamhle nahoře, ne? Nebo... Není něco tamhle nahoře, ne? Ne, to je jenom střecha, ne? Nebo... Já radši prohledávám všechny kouty tohoto světa. To může být pokračování, ale... Ne, tam se nejde dostat, tam je to moc velký. Tam to ani nikam nevede. Tady jaký nic není. Tam jsou dveře, nejcílem se tam dostat, mi neříkej. Takže checkpoint tady máme. Mám jít třeba do vody. Jenom zkusím si to schválně Ne, tady mě zažere žralok, jo. Aspoň
aspoň si zjišťujeme, co a kde je. To něco je? To je kniha. Tam se musíme nějak dostat. Musíme nějak dostat, ale kudy? Kudy pak tudy? Tady tudy nic nevede. Au, až si uberu, no. Zkusíme radši všechno prohledat ještě jednou, protože nikdy nevíte, jestli tady něco nemůže být. Neříkej, že máme jít tudy. Dávalo by to i celkem smysl. Ale nevím, proč se ten vůl nechce procpat. Jo, protože tady tomu brání tohle, co? Schválně, jenom se kouknu, jestli tam tudy ještě něco je. No, dalo by se tam dostat, to je pravda. No, zkusíme se zatím vrátit. Aha. Tudy se tam nejde dostat, ale tudy jo. Pro tyhle penízky. Ale vyskoč pořádně, tyhle mrolína. Tam máme nějakou knihu, musíme se tam dostat. Tady je vrcek, no. Jo, tak tam radši půjdeme tady odsuď okolo, no. Jo, vrcek, nice. Mrolína tady. Co tady flákat? No, musíme se tam nějak dostat, ale nevím jak. To je zapeklitá situace tady to. Zapeklitá situace. Kdyby jsme ten kanon šel pout. Jde použít ten kanon, ale nejde nasměrovat. Je škoda, že nejde nasměrovat, protože to by bylo... Kde se tudy chodit? Ne, to ne. To musím přes střechu. Ty krása, to je jako Mission Impossible, nebo nevím, jak to mám říct. Takže. Musíme se tam nějak dostat. To je hlavní věc. Tady tudy se tam nedostaneš. Tady jediný co, jsou dveře, které jsou zamčené. My tam odsud musíme najít nějaký vchod. Bude zase pokrytější, než jsem si myslel. Nejde se tam dostat tudy. Ne, au, až se uberu, idiot. Musíme najít jakékoliv možné cesty. Jak se dostat nahoru. Jinak nevím, jak se dostat do tamtoho pokoje.
Protože tady jinak nic nevede, tady tudy. Ty jo, mi neříkej, že to vypadá, že si to necháme ještě na druhý díl normálně. Já jsem kus vola. Normálně se mi všichni v chatu můžete, nebo spíš ne v chatu, v popisku se mi můžete normálně všichni vysmát. Protože no tohle jsem ještě neviděl. No tohle jsem ještě neviděl, že bych byl takhle slepej. Ach jo. Že máme klíč k zamčené místnosti. Tohle je fakt jako velmi funny moment, jako tohle jsem ještě neviděl. Nazdar. Frcek. Ursus Lookbook. Tím už se podle mě musíme vrátit na loď. Nebo? Ne, příběh se nějaký děje. Co pak, nějaký skřeti připluli, nebo? Výháj zlové. Mě bombardují. No ale aspoň jsme se stěli, že se mám furt co učit, že jsem prostě kus idiota. Kráso. No, utíkej. Au. A chytit zpátky po střihu, nechtěl jsem vás nějak napínat, prostě se vracíme. Tady ke skřidům. Au. Nízký. Tak rychle na loď, protože nás tady začínají bombardovat. Ukaž, jsou tady nějaký penízky takhle zádu. Vypadá to, že asi ne, tak rychle zpátky na loď. Mám tu knihu. Nehodlám tady to. Level complete, you're awarded a new mission. Name 8 to asi, nevím. Takže jsem prostě byl totálně slepý a přehlédl jsem jediný vchod. Do Ancestorms, hele, víte co, dáme si ho. Dáme si ho. S tím, že už si konečně můžeme dát i armor, můžeme si dát jednoho prcka navíc. Dík, Peťo. A našel jsem ho teda až jako po dlouhé chvilce, jsem byl úplně slepej. Ach jo, teď se sám svoje malé směju. Kde to jsme? Hele, nějaká velká kocápka nás asi vyložila. Nějaká velká kocápka nás vyložila. Vypadá to, že jsme v nějakém velkém městě.
Leaving mission, ne, já jsem v misi. Já jsem v misi. Tak dej si frcka. Tam jsou penízky, ty si vezmu. Poison šípy. Zajímavý. Protože jsme v nějakém městě, to vypadá. Vypadá to tady celkem hezky. Koukneme ještě sem. A tady už nic není. Ale nemyslím si, že by tohle byl ještě poslední část té light kampaně. Myslím si, že ještě je toho tady dost co plnit. Welcome to Mechalon. Oh, jsme v ní. A jo. Jsme v vašem nějakém městě? Enter the arena, stranger, and prove your worth. Arena. Zajímavá arena, ale nevím, co teď s ní. Mám tady něco dělat, nebo? Nic tady teďka nejde. Možná, že se sem dostaneme až později. Enter the arena, stranger, and prove your worth. Jo, dobře. Hnedka. Move along. O, dobře. Zkusím teda nahoru. Že pokud to nepůjde, musíme projít přes arénu. No one may see our leader before proving his worth in the arena first. Aha, ok. Takže musíme teda do arény, ale. Nevím jak teda. Aha, teď už. Fuj, co to je? Tam se radši fotka. Pojď. Dostaneš podržce. Tady si vezmu... Pecky máme dva, já si vezmu radši asi penízky. Those people from Selenheim. Teď to nechám už celý. Ještě jeden glad. Ty kráso. Kam hotovo?
Jaký klíč si tady vezmu radši? You pick up a rusty key. Můžu si otevřít, anebo radši... Ne, to je všechno moje. Mám ještě do vody, nebo? Ne. Mám všechno hotový v téhle aréně. You have proved your worth, stranger. Our leader shall speak to you. Jo, už můžeme. Jsem asi ne, ještě co, jo. Move along. Jasný. Jsem teda ještě ne. A můžeme jít nahoru za nějakým vládcem. You fought most valiantly. Elector will see you now. Oh. Shoot point. Kde vládce? Ah, impressive. I've been watching your every move on your little journey. Selenheim is quite a distance to travel, and I believe we may have a common problem. You are seeking our aid against the Outlanders, yes? The magic of Selenheim is inherent in our lands as well, and they are without any doubt going to invade us soon. There is a problem that would have to be dealt with first, however. You see, the passage at Kam Tsaura is very narrow, as you know. And it is possible for an entire army to be defeated by a mere handful of men, if they hold it. It used to be under our control, however the Dregatar infiltrated from within and seized it themselves. For us to help you, you will need to see that this pass is destroyed, so that we can get our men through it. And I believe the only one truly be strong enough to do such a thing would be the legendary magician called Zael. He seems to have practiced at the sort of destruction needed for this. I've heard rumors that he lives even still, and that he was last sighted near a lake further up north. If you can accomplish this, we will send the help you ask for. We have just recently repaired our airship. Bring a fuel container filled with gas, and you may use it to reach your destination faster. Your Highness, they are coming. Aha, máme nový kamarády. Aha, bo nich přijelo trochu víc. It seems you'd better hurry. Víš co, asi nejdřív postarám do tohohle. Dej si frtka. No pojď. Au. Hej nízký. Hotovo. To jsou všichni, nebo? Já radši ještě zajdu za vládcem, jestli třeba po mně něco nechce. Ale chtěl bych se kouknout ještě tam do té místnosti, co byla dole. Ne, vládcovi už se teda nedostanem. Zkusme tu dolní chodbu. Jestli třeba... No vidím, že tady jsou ještě. Zajdeme radši dolů.
On spáchal sebevraždu, protože spadl tady z té výšky, dej idiot. Schválně, už můžem jít sem, já se dám radši frcka. Jo, už se můžem. Hrcek penízky, kde je? Tady seš. Penízky. To je ta nárba. Ještě ji asi vzít nemůžu. Jde po něm. Já zkusím vzít tady tu. Doufám, že to je ta bomba. S tím benzínem. Ne, to je pouze unikající. Ten tady uniká, musíme jít dál. Tak dej si frtka, tak. Tady máš. Tady frcek, penízký. Tady jsou další penízky. Ty král, co to umí kobuzla. Tak. Dej si frcka. Tak, penízky. Nazdar ty velká líná svině. Pojď se prát. Nazdar. Dej si frtka. Tak, tady už nic nebude, musíme jít tam. Tady bude ta nádoba. Jak to nevidím. Jo. OK, takže tady. Já myslím, že právě že máme jít do té vzducholodě. OK. Takže jdeme hledat teda gas. Jo, tady jsme nebyli, tady to bude. Jo, tady to bude. Nazdar. Dej si frtka. Je to ta healovací voda. Tak jo, když ty, tak já. To je nízký.
ještě jeden, ale to je jedno. Chceš si prcka? Já nemám prcka. Pick up a gask. Yes, mám to. Asi jsem umřel, to je úplně jedno. Máme ho. To je hlavní. Chtěl jsem ho vzít, anebo jsem ho sebral a mě to automaticky dalo na checkpoint. Tak jo. You need to fill the container with gas fuel. Jo, to je tam ten, co unikal, co? Jo, jasný. Ten gas fuel bude podle mě tam, kde jsme... Tam, kde to unikalo. To bude tady, jak to unikalo. Tam to podle mě se bude muset doplňovat. Tady takhle. Tady se to podle mě doplňuje. Jo. Nice, máme to. Máme to doplněný. Pusťte mě na loď. Teď jsi mi naplnil, takže nevím. Jo, už mě pustil. Odletám. No jo. Tohle si zasloužili. Mise splněna. End mission? Jo, takhle je dobrý. Though the ancestors acclaimed them as heroes after showing such valor and bravery in the defense against the Outland invasion, something seemed oddly amiss. The ancestors had been estranged from their brothers in Selenheim longer than anyone could remember. Yet very little negotiation was needed for them to accept the perilous request to send aid against the hordes of Dregatar. The eager offer to assist their downtrodden brothers came at only one request. Destroy the fortress of Kamsalam. The Pact of Jifuro forbid such destruction, but the ancestors explained that it was their only hope of reaching the battle in time. Máme splněno a čeká nás další. Tentokrát jsme se opět vrátili na ostrov. Ale to si necháme do dalšího dílu. Já děkuju všem, kteří se dokoukali dnešní díl Enklavu, dnešní druhý part. V příštím partu se teda koukneme na The Sanctuary. Nebo jak mám říct, prostě na další level, na devátý. Uvidíme, co nás čeká. Nechal jsem tam ty titulky celý. To mezi tím králem a mnou. Ať z toho taky něco máte. No nic, budu rád, když dáte like, odběr se zvonečkem a u dalšího dílu Enklavu se mějte. Čau čau.